Sledujte to, lidi, to je nejlepší spacák a jdu na spršku. Počkat, podívejte na ten výhled. Pozor, Meti, ukaž nám výhled. To je výhled, tak na porádu hezky. Krásný Holandsko, Flatland. Žádný kopce nevidíte, jenom placka. A je to vysoko teda pěkně? Ty krávo, to je záběr. Ve čtyřech lidech na jednom hotelovém pokoji, pohodička. Hotel Libovej a ještě k tomu tady máme nějaký hotel u univerzity, tady to za náma je nějaká univerzita tady místní a je to celkem hustý. A už jsme ready a jedeme směr Amsterdam a jdeme projet tam ulice. Koloběžky ready, Matthews tamhle ready. A jedeme, jedeme. Amsterdam, Amsterdam. To je nemoc koloběžkářů, hoši, to je nemoc koloběžkářů. To je fakt úplně obrovský, ale... Amsterdam, Amsterdam. Jo, takže už jsme v Amsterdamu. A ještě takový menší fun fact, který jsem chtěl říct, že tady v Holandsku jsou šíleně populární kola a vychází to, že tady jsou 4 kola na jedno obyvatele. To je snad 46 milionů kol v celém Holandsku. Dobrý. Mluvím, hele, kolo. Podívejte se, takových kolařů. A tady máme první stop dnešního trípku. Ale Pétě už tady má čepičku a kalhoty a pozor, mám vyzkoušet tady na ty šaty. Full send. Já nechci, kámo, to je hrozný. Nech budeš prostě vypadat fakt dobře. Dělej, kámo, dělej. Tak počkej. Oh. Vypadáš jak řecký bůh, kamaráde. Prcina. 11 z 10, říme. Ježiš. Jak se nám tam převlíká vzadu? Dává si ty nový defle. Musíme popít. Konečně jsme někde zaparkovali, ale parkování tady stojí 200 na hodinu. Jdeme vzít koloběžky a asi jdeme konečně do centra někam. Máme tady první spotík v Amsterdamu, pozor. Ojo. Prosárky. Oh shit. Jo. Jo. No a jak to dál? Jo. Yeah. Cítil jsem trávu za těch 5 minut víc na celý život, to je prostě, je to tady legální, viď, tak jako. Máme spot numero 2. Ukaž, Peťa, ukaž, dávej. Juhu. Musím říct, že teda povrch nic moc. Spoty zatím nic moc, ale doufám, že něco najdem. Hezky, dobrý triček. Jo, Peťo, backflip. Držím věci. Jo. Tamhle Armani. My tady hledáme spoty. My hledáme spoty. Chceme něco najít, ale tady se nedá nikde skoro jezdit. Ale je to tady hezký. Je to tady. Jo. I have a nice day. Full house jak svině. Jo, tady to má vibe, ale hoši, tady to má vibe. Tady je to fakt sexy. Takže máme tady takovou lepou uličku, takže tady máme nějaký flatland tričky. Pojďte za mnou. Pej na mě mluví holandsky a myslíš si, že rozumím? Zatím jsme tady na naše žádný pořádný spotíky, aspoň se tady projíždíme. Aspoň ukážeme, jak vypadá Amsterdam, pozor kolo. Všude kola. On mě teďka přejel. Tady každou chvilkou je životní ohrožení přejetí cyklistou. Jo. Hele, já bych řekl, že Ben je G.
Prostě, to je fakt džíka. Jo, tadyhle opravdu bude skate shop, tadyhle Dunky, tadyhle máte takhle hezky skatový videjka. Krásný výhled. What's up? Ty vole, Matthew, ti ukradli tady boty? Kamu? No. No. Našli jsme spot konečně, třeba po milionech let. Pozor. Dáme tam ještě něco, Peťo? Chlapek tam stojí, viď? Hej, jakoby chtěl by dát trik na spotu, ale bohužel tam stojí chlap. Ne, on na něj čumí, on čumí na toho Matyho, protože ho viděl, jak tam dělá trik. Tak já mu domluvím. Ten pan byl v pohodě. Jo, Péťa mu to vysvětlil, že tam chcem dělat triček, víš co? Péťo, tak tenhle ten obchodák je fakt zhustej. Jako tenhle ten obchodák nevypadá jako nás vyhlavě. Dobře, takže tenhle ten obchodák vypadá, že probíhá rekonstrukcí, jelikož tady je pěkný hovno. Ale musíte si spot udělat ze všeho, co uvidíte. Yes, bro. Nevyhoděj mě, já jsem nezastavitelný. Kam si mě to zatáh? Zase do Mekáče. Já ne, Matthews. Když je hlad, tak je hlad, hele. Úplně mi líto těch bod, kámo. Tamhle mají zabetonovaný takhle bodky v betonu. Baráčky z Lega? To jsou fakt baráky z Lega normálně. Stavy. Tady už jsou tak pokročilé. Amsterdam už nás nebavil, neměli se na žádný pořádný spotíky. Bylo to teda fajné, ale na ježdění už nás to nebavilo. Nacházíme se o hodinu a půl vedle v Eindhovenu a jdeme vám tady ten skateboard ukázat. Za mě je to jeden z nejlepších skateparků v Evropě, nejle nejlepší. Nazýváme to mini stráž pod Ralskem, takže... To je naše první sekce, ve který dneska pojezdíme a teďkon rovnou předávám slovo Peťovi Částkovi a Fildovi Bláhovi. Jdeme tam něco dát. Ukaž nám nějakou sérku tam v tom skateparku. Začínáme přes funbox, hill rewind, wall ride, krásně, bar spin, 2.7 do backlipa, libově, přes funbox, co to bude, flare, libovka, kickless, krásně. Jo, Peťo, to se mi fakt líbilo. Děkuju, tak tohle je, dámy a pánové, stráž pod Ralskem, small edition. Tak, Fil nám dá nějaký wallridíky, libově, wallride, rovnou další wallride, wow, libově, 50-50, 100 subar přes spinu, oh. Jo, Peťo, jde tady mini flareík, co, dá to? Mini flare z prváčka, krásně. Je tam, dobrý, je tam. Krásný přelet, ten jasný. Right radiusu do radiusu. Pickles. No jasně, na obě strany. I'm back flip přes. Tahle ta část je sice hrozně malá, ale neskutečně moc mě baví. Je to zábavný. Ještě než se přesuneme do větších částí tady toho skateparku, tak si hodíme tadyhle flare přes spinu. Salto 180 a dopadnu po zádu, takže jdeme teda tady přes tu spinu. Vrací na provázka! Jdeme do další části skateparku, už do těch větších, víc náročnějších, takže pojďte se mnou. Takže už se nacházíme tady v té obrovské části, máme tady streetovou sekci, máme tamhle mega sekci a tady máme takový funky bowl, tam jsou reziny a foam pit, tam se podíváme později a teď tady máme takovýhle libový bowlí, tak ho jdeme pojezdit. Matý Pekárek právě pojede svůj první jízdu v tomhle bowlu. Jo lidi, je velký. Tak jo, to by byla taková zahřívací sérka. Trošku jsem opakoval triky. Jde nám na řadu Matthew. Back sérku. Brief flip. Jo, nejde Filda Bláha. Fake kiss grind. Hezký kiss grind. Lip grind. Peťo, teď už chci o tebe vidět nějakou banger sérku. Peťo, chtěl by o tebe vidět backflip do radiusu. Tak pojď na to. Máme tady menšího snakea.
Jo. Fakey Fibo. Buttercup, ale krásně. Double heel. Jdu ještě odpálit nějakýma flipovýma tričkama. Jdeme na to, jdeme na to. Oh my god. Ano. Hezky. Ale musím dát ten P4 flare taky. Dneska je to nějaký mizerný. P4 flare, pětě částka. Pokus číslo 1, ale on to dá na první, takže nebude žádný pokus číslo 2. On to umí prostě tak libově. Takže dostali jsme nápad. Tamhle je takový růžek. Tamhle je ta větší rampa. A udělal bych jakoby saltíčko tamhle z pravý strany do levý. A Péťa by pode mnou udělal saltíčko, jakože pode mnou. Z levý strany napravo. Wow. Stý, ale snad se nezabijeme, snad tam nespadnu, Péťo. Kdo myslíte, že se zabije víc, když se srazíme? Jestli Maty nebo já? Jo, jestli, jdeme to načasovat, nejčím. Jdeme nejdřív načasovat. Tak první pokus bude tak, že si to zkusí natajmovat, kluci. Hezky. Jak to mohlo jít? Peťa už udělal flip. Ukaž to, já se podívám na to. Jo, teď si dáme reverse psychology, víš co? Já skočím a... Ne. Já skočím flip a Peťa pode mnou proskočí bez flipu. Bude. Jdeme na to. Myslím si, že by to mohlo jít. Tak jdeme na to. Let's go. A nezapomeňte, like, odběr, zvoneček na Matyho kanál. No! Já mám ti viděl, já úplně viděl tu jeho desku, ty vole. Let's go. A teď jak to vypadalo? To bylo mega divný, ale zároveň já jsem úplně viděl pod sebou, jak jsem tam letěl. A to bylo hustý, Dang, já jsem neviděl nic, pohodě. Ale to bylo sick jak svině. Okay. Tak jo, Peťo, to se nám fakt povedlo. To se nám fakt mega povedlo. A teďkon chci vidět nějakou sérku, třeba Barbie, Flare Whip a Buttercup. Okay. Dal bys to? Tak pojď. Jo, už jsem se bál, že mi nedá, Ale... Ne. Počkej. Tě tam trošku snakenul, tak pojď dávej, Peťo, dávej. Takže Barbie. Jo, dal to, trošku jsem to na nic natočil. Trošku to nezvládá, flare vím. A teď on co, buttercup. Jo, buttercup, pek krásně. Pek lípek. Heal rewind. Dobrý. Teď on kolni mě, sérku. Tak jo, Maty, teď ti koluju v tomhle bowlíku Barbie bar. Otočit se nějak libově. Flare whip bar, co ty na to? Taková technička, heel superman v rádiusu. A já si myslím, že za to, jak jsme přes sebe udělali ty backflipy, bychom si měli zasloužit lajčík, ne? Já si myslím taky. To bylo fakt super, jako to se mi... Barbie bar, ten tam má jak nic, no jasně. Podočka. A teď jsem zvědavý. Flare whip bar, no jasně. Ale já už jsem věřil, že to tam fakt máš celý na první. Aj. Takže pokus číslo 2 na tu sérku, snad už to bude tentokrát. Boom! Krásně, Barbie bar má jak nic. Barbie bar. Ježiši. Oh my god, dal si zápěstí. Uj, to bylo hnusný. Zápěstí? Dobrý, já jsem jakoby... Pozor, já jsem dopadnul takhle. A jak mi ta ruka ujela, já jsem si takhle o ten baren, jsem si takhle úplně jako... Jo a jasně, na prváska. To nedal. Aha. Já jsem si myslel, že story a to vypadalo, hej, to teďka lidi se znova podíváme na záběr a slow motion, ale nepravdu čas. Tentokrát to nebudu fejkovat, ale odjedu to. Yes. What's happening, oh my god. Já nechápu, kámo, to je trik, který umím úplně na litry. Já jsem dal i flare whip bar, dal jsem flare bar whip bar, dal jsem, já umím. Prostě to je trik, který umím. Musím to dát teď, on. Yes. Nevím, proč mi to nejde. Takový monsteroviny tady kazím. Let's go. Flare, whip, bar. Flare, whip. Ah. Oh.
Nechápu, co se sakra děje, teďkon. Yes, let's go. Let's go, teď tam je. Bar, oh yes, clean one. Let's go, bar whip. No, oh no, nevadí, nevadí. Yes, bro. Otočka a teďka, jo, Superman, let's go. Poladil si tam ještě svoje vlastní. Trochu hodně jsem si to poupravil, tu serku. Ale všechny triky, co mi Peťa kolnul, jsem odjel. Yes. Takže, já jsem spokojený. A jdeme se napít, protože tohoto mě pěkně vysílilo. Yes. Tak a ještě si tady na zakončení naší seše švihneme foam pítek. Perle v té libové sekci. Jakož dneska už jsme toho natočili fakt hodně, tak to zakončíme dále do foam pitu. Poslední tak jako dokončení je trénink prostě do foam pitu. Já bych se tady chtěl naučit cash roll přes funbox, backflip t-box, tak si to jdem natrénovat. Tak pojď na to. Jo, libově. Tam začínám cítit jako ten kontrol, ale furt je to těžký, ty vole. Ale Maty řekl, že nám taky něco ukáže. Maty, ukážeš nám něco. Co? Trik, já bych chtěl vidět nějaký trik. Froňo, Frombrý. He's doing crazy shit. Je to dobrý, viď? Je to dobrý. Hej lidi, já jsem hotovej. Hotovej. Co máte, jaký byl feeling? Je to hard, ale feelovalo to celkem dobře. Bych to někdy mohl dát, ale nevím no. Na mega rampě easy. Cash roll, tak dáme cash. To víte, že umím. Musíš zabalit. Ale ne, prostě cash roll je takzvané zabalení peněz. Takže bude balit peníze. A když tady teďka dáte hodně lajků, tak tady s Matým uděláme double backflip. Nic to neoblivní, ale stejně to uděláme. Já si myslím, že by to měl poslat přes ten funbox. A my jdeme na ten double backflip. Felda půjde na něj jako první. Já to teda. Hej, teď byl docela kontrolovaný, že jo? Dělej, dej to přes funbox. Tak jo, ale... No, ježiš, jak to pustilo konce, ale libově. Kámo, tak to byl perfektní double backflip. Tak teď on my dva. Tak jdeme na double back, jo. Hlavně poprosíme Matthew, aby to natočil dobře. OK. Teď musím já? Budeš muset. Oh my god, ale já jsem si do toho neudělal ani jako normální backflip, já nevím, jak mám trhnout tady. A teď počkej, abych nebyl nervózní, tak si hodíme dance moves. Napište to do komentářů, jestli si myslíte, že bych to měl vyslat natvrdo. Si myslím, že bych to mohl dát. Prý, já mám strach. To je úplně nejlíp. Úplně libově. Tak já si myslím, že tady s tím bychom tady to videjko mohli už ukončit. Měli jsme tam krásný double back flipy, měli jsme tam Amsterdamek, měli jsme tam krásný klipy tam v Boulu, v Ministráži. A díky moc, že si video koukal až sem, nezapomeň hodit like, odběr, komentář, samozřejmě follow tadyhle klukům se všem akce, kterým jsme jezdili. A my jdeme trénovat double back flipy, aby jsme mohli odjet. Takže... Let's go! Mějte se, čau. Okay.